Takže zdravím vás lidi u hry Beholder. O co se tady zhruba jedná? Jste správcem baráku a vlastně tajný policajt, který špízuje, jak to bývalo za socialismu, za mikrofonem a SRCZ. Máte za úkol dodržovat bezpečí, jak jste mohli vidět v ukázce, kterou jsem sestřih, tak ten předchozí správce, ten manažer, byl zmlácen, začen, odveden. A teď se pustíme do hry, abych to moc dlouho nezdržoval, nechci, aby to bylo moc dlouhý. V průběhu vám pokusím něco říct. Tady máte nahoře zrychlování času, hra se ovládá jenom myší. Plníte určitý úkoly, můžete sbírat loot, prodávat loot. A máme 1. septembra. Teď si musím promluvit tady se šéfem, který mi řekne, co mám dělat dál. Šéfe, co mám dělat? A on se jmenuje, myslím, Ralph. Ne, nebo nějak tak. Samozřejmě, že anglicky rozumím titulky, jsem tam něco, takže to neberte jako, že já jsem nějaký pitoma nebo něco takového, ale rychle něco, bla, bla, bla. Kdo umí anglicky, tak si to samozřejmě přetlumočí sám. Já to budu odklikávat tak, abyste to mohli stíhat číst. No a to je prozatím vše. Takže objekt. Bla, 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 bla. Jo, něco se životem a tak dále. Pověřuju tě úkolem asi nebo něco takového. Nesmíte dopustit, ještě abych se k tomu vrátil, nesmíte dopustit, aby se stal nějaký zločin nebo vražda. Což je tady nejspíš v té hře možný. A Mine of War mi to připomíná trošku. Akorát, že tady nemusíte přežít, ale v podobě to v podstatě a v podobnosti je to, dá se říct, stejný. Ne stejný, ale odlišný. Jinak hra je v beta verzi, jak můžete vidět vpravo dole. No, co bych ještě dodal? Když tak si to zapauzněte, protože jinak bych se nikam nedostal. Je tady hodně titulků. Potřebuju pomoc? Ne, nepotřebuju pomoc s tutoriálem. Už ho chápu. Takže mě tady totiž něco. Jo. Teď mi tady přibyli první nahoře vpravo. Máme questy. Druhá věc, kolik lidí v jakém patře bydlí a kdo tam bydlí. Třeba když kliknu tady na dceru, tak jmenuje se Marta. Jo. Já si to ještě uberu, protože mně připadá, že to hru, jak vidíte, mám nastavenou natolik. Tak, to bude stačit. Nebudu se překřikovat. Tady máte nějaký ty, kdo umřel, myslím. Jo, že teď mám dvě jablka u sebe, nebo jsem našel dvě jablka. Tady máte černou listinu. Kdo je prohibice. Vlastně, kdo je špatný, co dělá něco špatně, a tak myslím, že je prohibice. A nebo chlasta. Tak, dobrá. Teď jsme dostali za úkol pro najít stůl nebo něco takového. Takže, jak můžete vidět, hejbu, vlastně vy to nevidíte, ten kurzor ve hře. Teď zatím nemůžu nikam jinam, můžu vlevo, vpravo. Jo. Tam jsou ještě další dvě místnosti. Tady jsou nějaký spisy, jak se na to podíváme. Zjistíme nějaké informace. Kdo, jak, co, draft, report. Jo, tady se reportují lidi, takže dejme tomu, já nevím, plácnu. Tady nějaká babka a když něco udělá, tak já ji reportnu a tím pádem je na černé listině, což by
Měla být tady asi. Dobrý. Blackmail, černý e-mail, charakter. Na to jsem teď přišel. Marta s tím. Informace. Jo, můžu je poslat, informace o tom, co oni dělali, což bude se nejspíš používat, jestli je to muž, anebo jestli je to žena. No, Krušovice, když to si ulice. Tak, tohle livnem, vlezem si tam znova, prohledáme to tady. Tím pádem jsme našli dvě kamery, dají se sebrat jednoduše, že dáte take, sebrat. Vrátíme se za šéfem, což musím, pardon, udělat takhle. On mi řekne, ať já je nainstaluju. A přesně kam je mám nainstalovat. Teď vlastně, jo, bla, bla, bla. A nainstaluji kamery. A následuj mě. On mě tam přímo vlastně zavede. DVD. Tak, já ho budu následovat teda. Až se mi to teda podaří. Takže zde máme poplach kvůli ohni. A já to udělám snad rychlejc, protože to nebudu zdržovat. Tím pádem se z toho stane alarm. Vlastně alarm to je. Abyste to pochopili, tak já už je mám instalovat, dobrá. Tak. Až to splním, dostanu odměnu. Nahoře vpravo máte prachy a pak máte reputační body. Za ty si můžete koupit tady v obchodě třeba kup si za 25 reputace kameru, jo? Která má jenom úhel, vlastně jak můžete vidět, nikam se nehejbe. A to je tak vlastně vše, co bych k tomu dodal. Jo, dostanu teď první odměnu. Tak mi ji naval. Jo, jak jsem říkal, ty modrý body, ten odznak, to je reputační a další jsou klasický prachy. A pak za chvíli vám vysvětlím, proč to tak je a proč to tak třeba by nemuselo být. Dobrá. Doufám, že jo, mám jít k telefonu, nebo že mi zavolá, něco takového. Strašně moc dialogu. 2. septembra. Tohle je nejlepší. Asi tak. Tak, bla, bla, bla. Jo, musí jít, nebo co. Tak běž do světa. Tady moje rodina. Jak vidíte, mám zavolat ministrovi. Tak jdeme zavolat ministrovi. Tak. Takhle to prostě funguje. On než se sem docourá. Kamera se dá oddalovat, přibližovat kolečkem, jenže já ho mám rozbitý, takže to moc vlastně vůbec dělat nebudu, abyste z toho vůbec něco měli. Tak, dobrý. Jsem v pořádku, jaký je úkol? Asi tak zhruba. Mám koupit. Takže. A teď tady se ukázalo Krym a bla bla bla. Za 48 hodin, když to nestihnu, tak končí hra. Nebo ne, přímo končí, ale bude spáchán zločin. Tak, tady tohle musím splnit. Najdi dva experimenty. Nainstaluji dvě kamery. Jo, a pak nějaký data. Doufám, že to stihnu rychle. Teď teprve začíná ta sranda. Konečně můžu prohledávat. Samozřejmě s těma osobama můžete mluvit. Jo. Hra jede sice na 9, ale jede perfektně. Tady nic není. Ono to tak vypadá, že to je strašný. Tady taky nic není. Prostě jste takovej šmírák. Je ti, mámo, něco? Nemáš zácpu?
Bych se jí měl jít seběhnout zeptat, tak. Ja. No jo, dobrý. Ahoj, jsem Marta. Ne, nechci s tebou, bydlím tady. Já chci pokecat úplně s něčím jiným. Tenhle ten telefon nešel. Bohužel v této hře hru, abych nezapomněl, v této hře musíte prohlédat samozřejmě to nějaký čínky, koule, zubní kartáček, tak. Co jsem to chtěl dodat? No, už nevím. Hru, jestli si chcete vyzkoušet hlavně, tak běžte na Alpha Beta Gamer. A tam je ještě pár klíčů zadarmo. Pak vám do e-mailu přijde, že můžete testovat tuhle tu hru. Další knížka, ano. Inventář je dostatečně velký, i když se vám třeba nezobrazuje. Já teda koupím ty dvě kamery. Jednu, druhou. Co dalšího jsem... Obraz. Ten jsem neskoumal předtím. Tady nic není. Postel. 39 hodin, než bude první zločin. Baba na Jervi. Co je s tebou? Měl bych si s tebou asi promluvit. Nejdřív to tady prošmíruju. Vy nahoře slyšíte autobus, který odváží a přiváží lidi? Ano. No tak, co je? Tak. Dobrý. Já už si čte knížku, takže dobrý. Tady je paní, která bydlí v třetím patře. A tady je pán, který tam bydlí taky. Měli bychom si s ní promluvit. Ona nám, občas vám ty lidi dají nějakou tu odměnu. Bla, tak. Co si smutná? Jo, vidíte? Že tady bude moc asi bydlet, nebo co? Ale to nevadí, takže. Tohle pána neznám. Všude, kde je potřeba, musí být kamery. Z toho důvodu, abyste je mohli šmírovat, co vlastně právě dělají. I když jdou třeba kadit, tak uvidíte z mísy, jak jim to odpadává od zadku. Což nikdo asi nechce vidět, že? Dobře. Tak. List čís, já nemám. Dobrý, dobrý. Co pak, kluku? Jo, tady bych měl dát taky kameru, ale to ono to je docela drahý. Jo, teď se podíváme semka. Tady by nám měl pak do schránky přijít e-mail. Poběž, jestli se uráš, no. Samozřejmě, že se to dá zrychlit. Koukneme se dovnitř, jestli není doma. A ten se jmenuje... Jak se jmenuješ? Jakob. OK. Nemůžu se podívat. Nejde to. Jukni se. Není doma. Teď je vhodná doba nainstalovat tam kameru. Takže, OK. Klik. Odemknem si. Doufám, že nepřijde. Zatím není doma. Kurňa. Se tam zaslo. Jaj bože. Já tam teď nemůžu, nebo co? Jo, můžu. Onem. Rychle. Protože to bude nutný. Můžete to hrát samozřejmě po svým. Tady nad hlavou, co mám v dalším patře, na to si musíte vydělat. Jo, dobrý, odejdem pryč. Už máme jeden prostor zajištěný, ty dveře, kdyby šly zavřít. Tady někdo bydlí, tam někdo je. Sem samozřejmě zatím nemůžu do čtvrtého patra, protože ty lidi neznám a vůbec nemám o nich žádné informace. Tak další patro. Tady to je zavřený, protože na to nemám prachy. Jo, teď se vrátíme dolů.
Nainstalujeme ještě sem kameru, protože tady bude potřeba taky. Sem hodně chodili lidi, když jsem to chvíli hrál. Tak, nějaká hudba, tohle. Jo, to bys mi najdi. Experiment. No. I když bych věděl, co to, nebo nevěděl. Nebo měl bych vědět, co to je. Už jsem to jednou zkoušel hrát, ale to samozřejmě nevím. Mám najít prostě nějaký předmět nebo něco takového. To doladíme. To je v pohodě. To se nic neděje. Prozkoumáme pračky. Jestli tam něco nenajdeme. Ano, jestli v pračce je bluza, je tam náprstek s jehlou a nití. Super. Tak, druhou pračku. Tak, dobrý. Kluk, nic. Chtěl bys podepsat úkoly? Tak, musím rychle hledat všude možně, kde mě napadne. Co tam píšeš? Co chceš? Jo, Karl se jmenuje, vidíte? Hlavní hrdina. Otec rodiny je estébácky. Evo. Jinak děj se odehrává podle mě v Americe nebo někde takhle. V nějaký té době. Dělat manažera, to je noční můra. Tak. Dobrý, děkuju, odejdi. Takže kameru bychom tady měli nainstalovanou. Zatím nám nic nepřišlo. Křeslo. Tak pojď, je tam něco. Já právě nevím, kde jsem to předtím našel. A ty předměty se taky respawnujou. Tak dělej. Takže musíte se vracet na určitá místa znova a znova, protože to budete potřebovat. Samozřejmě, že můžete vlastně prodávat věci. Kupovat věci. Tady je od toho bývá. Jo? Někdo odjel. Já to nemám zajištěný. Tady vypadá, že nikdo není, tak se ještě rychleji uknem sem. Musíte stihnout i prohledat byt. Kouknem nejdřív. Dobrý. Jo, ale já nemám kameru, že? Tak si ještě jednu koupíme. A radši dvě. Jo, vidíte? Když na to kliknete, tak vám to ukáže, kam přesně bude ta kamera mířit. Doufám, že to stihnu, nedělám něco. Kdo přijel? Dělej, odejeď. Vypadni. Jo, teď přijeli, takže já už se tam nedostanu. S tímhle si promluvím. Zastavíme ho. Musím se vlastně s nima seznámit. To je ten Jonas. To je pěkný šmejd. Pardon, že takhle mluvím. Ale musím ho zastavit. Já už nevím. Proč chodíte po zádu? Slečno. Slečno, máte mouchu na ní. Kluk jde nakoupit. Má ze mě respekt, vidíte? Tak, dobrý. Kam jdeš, kluku? Já to ne. Nebo je to děda, já se radši kouknu, abych tady nekecal. To není ono. Jo, je to ono. Takže Mark, Renek. OK. A bydlí ve třetím poschodí. Dostal jsem nějaký peníze. Jestli to nestihnu, tak to pěkně bude na prd. Tak to zkusíme na ostro, no. Kameru. Šup. Dělej. Musíte samozřejmě dávat pozor. No tak. Aby vás nikdo nechytl. Ano, sebereme ručník nebo barevný, tak to nemůže. Jo, už mě přistihla. Dobrý. Teď bude zle. Poštu. A je to v čudu, zatkli mě.
Takže reputace, anebo zaplatit, já nemám. Já nemám ani jedno. Takže minus to, no. Je to moje práce. Tak zaplaťte 500. Oh, já jsem v mínuse. Dobrá, tohle by bylo všechno. Jestli se vám tato hra líbí, tak si ji klidně vyzkoušejte. Já pokračovat dál nebudu. Chtěl jsem vám ukázat, jak ještě reportnout toho Jakuba. A zase někdy příště s Masterem. Čau lidi a mějte se hezky. Přitom to hraju sám, takhle si střídat charakter. Nevím, že to možná bude zdlouhavý, ale pozdějc pochopíte proč.